profesionální hračka pokru a její přítelkyně modelka, návrhářka a youtuberka. Čeká se úspěch na pouští. Dnes budou svou odolnost testovat Bára Mlejnková a Veronika Biasiol. Tak holky, já vás tady vítám. My jsme se dneska dohodli, že budeme společně trpět a společně se sundáme tady. Já začnu mojí klasickou otázkou, jak jste na tom s pálivým jídlem? Dám ti přednost. No, já bych ráda řekla, že dobře, ale už ten pořad znám a vím, že to říká většina lidí a pak se diví, takže... No. Takže teď si ještě myslíš, že dobře. Já mám ráda pálivý. Vždycky, když se mě ptají, chcete to pálivý, tak já jo. Ale teď si myslím, že to bude. Já teda mám zkušenost, já jsem nějakou dobu žila v Koreji a tam vlastně úplně všechno pálivý. A já jsem přesně někde řekla, chci to pálivý, tak jak jsem zvyklá, jak říká Verča. A nedalo se to sníst, jo? A tam jim to přišlo normálně. Takže jestli tohle je takový to pálivý, co tam? No, tak už mi tečou sliny. Ale jinak mám jako ráda chalapeňovský, ale tak to je nakládaná okurka pro vás. No tak uvidíme, jestli to chutná jako chalapeňos. No asi ne. Rovnou teď půjdeme na rozjezd do toho prvního, takže to je to žluté. Takže dobrou chuť a příjemné utrpení. Ty to necítíš? To je tak na rozjezd, to je pohoda. Jako už to pálí trošku, jako... Jako já na vás koukám, jestli vám se nic neděje, tak mě se teda děje, jako. Jako... To mi se nic neděje, jako. Já už mám tlak v uších, jako. Já teďka půjde rychle možná. Každopádně. Jako pálí to. Oni vás teďka spousta lidí zná z médií, ale já bych, abyste se představili tak trošku jinak. Jedna věc, kterou na té druhé milujete a jedna, kterou nesnášíte. Tak to vím přesně. Tu, kterou nesnáším. Tu náladovost ženskou. Ale to nevím, jestli jenom u Verči, prostě co já mám zkušenost, čím je ženská jako víc ženská, jako hodně zženštěla. Jsou opravdu náladový a takový řešičky. Jsem taková trošku bipolární. Upřímně. Trošku jako. Dost. Fak, ale jo. Jo? Myslíte, jo, jak, jsem, jo. Jo, nevíš. A jak se to jako projevuje? No, já jsem jako extra, každý, já jsem jako Barat často říká, Barča má extra. Každý den jinou jako jinou Verču doma, jo? Jo. Podle trošku, toho, jak se probudí. Trošku, no. Já jsem jako Barča... Třeba co tři dny se to mění. Jako ona to není každý den. Ona se probudí a pak to třeba trvá dva, tři dny, jo? Mm-hmm. Takže kdyby to bylo jo, každý den, tak to nějak přežiješ, se ožereš, vyspíš a druhý den víš, že bude dobré, jo? Ale když to trvá tři dny, tak no, to je dlouhá party. Jo. A tak zas to máš dobrý, když chytneš tu dobrou, tak to je v pohodě. Tak to je jízda, to je skvělý, to si užívám. Z toho žiju, jako. Nutno dodat, že můj tatínek má opravdu diagnostikovanou bipolární poruchu, jo, takže já se to vlastně nemůžu, když se snažím hodně ukočírovat. Verča má taky, no, ale... No. Já mám třeba tripolární poruchu. Jo? No. A ty co miluješ a co nesnášíš? No, s Bárou je to někdy hodně těžký, jako vydržet ve smyslu, jakože... Ona, když se nasne přesně, tak je to takový to fakt jako, že máš chuť se zavřít a odejít, protože víš, že se to musí to dobublat. A stejně tak jako něco jako nevštěpíš jí to, jako, nebo nedonutíš jí do ničeho. To je taková ta jako zatvrzelost, bych asi řekla. To nemám ráda na tobě. Ale to obecně nemám ráda moc na lidech. No je taková hodně. Tak když víš, že to děláš dobře, tak se přece nenecháš. No, to je přesně to, že to děláš blbě, jo, ne? Přesně stejný. Nejsme debilové, ne? Hele, my jsme navíc oba dva vodnáři, takže... Jo, a kdy jsi? Já jsem 23. ledna. Fakt, tak ne, mamka je 22. před tebou. Já jsem teda myslela, že jsi Kozoroh, upřímně. A tak to předtím. No to je skoro, jako, to je skoro, ale já mám toho vodnáře, takže to jsme kolegové. Naprosto ti rozumím. Když vás tady mám, já jsem chtěl udělat takový coming out. Já když jsem se připravoval totiž, je to tady, slyšíte to všichni přátelé, já když jsem se připravoval na vás vlastně, tak vlastně mě došlo, že jsem lesbička. Chtěl bych to říct veřejně, jsem na holky jako vy. A chtěl jsem vás poprosit, jako já jsem nová lesbička. Já vlastně, kdybyste mi dali takovou lesbickou etiketu, jak to mezi náma holkama chodí? Když třeba půjde holka, půjde proti vám pěkná holka na ulici. Ty vole, to neustává. Otočíte se, můžete se otočit? Ano. Ne.
Já možná mlčím, jo, teďko. Takhle. Já ne. Jsem v pozici, kdybych tady ty věci... Já nezumím říct, ani bylo hezký hrečce. Ty vole. Jak ne. OK. Co jsou takové no-go zóny mezi náma lesbičkama, co se nikdy jako nedělá? Úplně všechno stejně, jako v běžném heterosexuálním vztahu, ne. Jako takhle. Žádný osobní věc, nějaký doteky, nebo to pusinky. Tak víš co, často je právě, že holky i heteračky, kamarádky se třeba opilí na diskotéce líbou. Tak to by mi teda asi vadilo, kdyby se Verča líbala třeba s nějakou jinou holkou jako na diskotéce. Co tobě? No, ano. Ty jsi odplula teďka někam na takovém prostě pánovém obláčku. Lesbičky se prostě nemůžou líbat s kámoškama. Jo. Když to heteračky, jo, že jo. Třeba, no, jasně, já nevím, jo, jestli by tvojí přítel, nevím, jestli teda vlastně máš, že jo, přítelky, nebo přítele, nebo jak to je. Mám, když jsi teďka nová lesbička. No, jako já mám ženu, ale já jsem předstíral, že je muž, ale už můžeme se oba dva. Teď už může být, jasně. Vlastně my jsme jeli takový Ondra Brzo bohatý style, že jsme se hodně převlékali. A to. Funny rich bitch. Já půjdu rovnou k věci, která všechny zajímá. Ono, vy jste teď byli poměrně populární v médiích. Tak holky, jak to bylo? Je to na obě strany, jako ten člověk se mnou komunikoval celou dobu a věděl, že mi balí holku, jo, takže jo, oni obě dvě jsou krávy za to, co udělali, jo, to prostě o tom žádná, a jestli jedna menší nebo větší. Prostě nevím, celý jsem to přehodnotila i to, co se vlastně stalo tím, vidíš, dokonce si tady rozbrečím fakty. Dobře, tak já to teda posunu, jo. Tak spíš rady teda, protože to je výjimečná situace, kterou já nemám jako každý den. Rady pro nás, mužské lesbičky, jak zbalit holku. Takové to zaručené, prostě pozvat, nevím, na loďku, na gondolu, s loutnou. Prostě. Právě nic moc extra, jako tak co nejvíc přirozeně, být pozorný, otevřít dveře, pomoct s kufrem, že jo, tam to probíhá. Jo, nebo vypozorovat, že je něco nepříjemný, tak se zeptat, je to nepříjemný, nebo udělat něco, aby to nebylo nepříjemný, nebo vidíš, sedíte, je jí chladno, dáš jí deku, prostě pozorný, nějaký gesta, ano, ale nic právě jako přehnanýho, no. Jo, a co takový ti, takový ten frajer, jako ten James Dean styl? Prostě no, já na tom roková nejsem. Bunda, přijede na té motorce. Mně přijde, že chlap musí být jako hlavně jako chlap, jo. Mně už vadí u těch chlapů, jak se snaží být takový přesně jako dobrý cvičíš, ale vždycky chlap cvičil, tak měl nějaký svaly. Teď je vidět, že se oblíkne tak, aby má malý kraťásky, taky to mačochistický. Má prostě tílko a ještě se naolejuje. To, prostě. Co ty popisuješ, to mně teda vůbec nepřijde jako mačistické prostě. To mně přijde strašné. Mně to přijde taky hrozný. Jo. Nebo vidíš nějaký pár a je fakt pěkná holka a pěkný kluk, tak vidíš, že jako on se snaží být jako taky hezký, že vlastně v tom páru vidíš, že on chce být na její úrovni, což si myslím, že vždycky ženská má být ten, nechci říct jako přívěsek, ale to okrasný jako a chlap má být. No a jak teda vnímáte ty moderní chlapy? Jako? Já mám ráda obyčejný chlapy jako... Takový normální, no. Já jsem přišla na druhý břeh, jo, a pro mě Bára je prostě jako sorry, ale víc chlap než většina chlapů, jako jo. Sorry, nemyslím to zle, no, ale pohodě, jako... No, protože prostě jako jsem jako normálně energii, slušná gentlemanská, víš? Ale jako takovou tou energií, že jako, co řekne, že udělá, tak udělá. Víš, staví se jakoby k problému a k věcem jako prostě, no, jak většina chlapů dneska ani neumí, jo, takže... No, jakože řekneš, postav se k tomu jako chlap, že jo, no, nebo no, no, nic takovýho. A my třeba s Verčou, když jsme spolu začali chodit, tak se mě spoustu lidí ptalo, ty jak to zvládáš, jako, mít vedle sebe takhle pěknou holku. A to i chlapi se mě na to ptali a já opět, jako co bych na to kurva neměla zvládat, ne, tak ne, jako já jsem pyšná. To... Ale oni prostě, oni se mě třeba zeptali, jako jestli se necítím jako vedle ně jako hovno. Ježiša, to je hezká otázka. Prostě. A proto ty chlapi asi nemůžou potom mít, protože jestli oni přemýšlejí tak, že musí vypadat tak dobře jako ona, nebo ne líp, no tak to jsou v prdeli, hlavně to cítíš. Asi nebudou nikdy prostě vypadat. To je zajímavé a mě by ještě zajímalo, jestli už jste třeba někdy v životě viděli naprosto dokonalou kopii nějaké věci, která ale byla z čokolády. Protože jestli ne, tak je nejvyšší čas, abyste šli na www.čokolandia.cz a prvních 10 z vás, kteří použijou kód VOX, dostanou při nákupu na 1000 korun 700 korun slevu. To platí i pro vás mimochodem. Co jsi jako udělal, když se ti někdo zeptá, jestli se necítíš jako hovno? No jsem mála jsem se, že já jsem přece pyšná, já jsem přece jako hrdá, ne, na to, nejenom teda jak vypadá samozřejmě, ale jaká je.
Ale tak já jsem ráda, že mám tuhle tu kombinaci v přítelkyni, jo? Že ještě hezká, ještě tě přitahuje, ještě chytrá, ještě milá, prostě ještě pracovitá. Bavíme se o těch věcech, že jo? Když nesnáší šlenost, tak to Veronika je pravý opak. A když ti typově jako vzhledově vyhovuje, tak je to super. Já samozřejmě jsem měla i přítelkyni, který třeba vzhledově tě nejsou tolik jako na první dobrou, ale jsou tam ty vlastnosti, které tě přitahují, jenže uverčí je tam i ten vzhled, takže prostě je to plus, že jo. To takže mě by v životě nenapadlo. Děkuji, že jsi nás vlastně pozval. Já tady funguji jako taková poradna vlastně. No, nenapadlo by mě prostě přemýšlet, jestli můžu chodit s někým takovým, jestli na mě nejmoc hezký. To mě teda fakt nenapadlo. Jako. Mě by zajímala taková věc. Já to mám nadepsané hejty. Jestli jste se třeba někdy setkali s nějakýma hejtama. Nevíš, co to je? Vůbec nevím. Zvlášť tady. Ty vole, počkej. Při prvním nějakém větším úspěchu přišly nějaký hejty právě ze stran toho, kdo nic nedokázal, anonymy, na nějaký články. Já jsem s ním v pohodě, já moc takhle, já obecně nečtu komentáře ani u videí, ani u fotek, ale ne, že by mě nezajímaly, ale mě to nenapadne, já na to prostě nemám čas si někde prolejzat nějaký komentáře, protože když někde chce něco říct, tak mi to napíše. Ty jsi vzpomněla na ty hejty, co? Takže když mi to napíšou, tak si to přečtu, ale komentáře jako to mě moc nebere. To mě zajímalo vlastně, jak k tomu jako přistupuješ, protože každý má jako jiný přístup, ti, co dělají nějaké veřejné jako věci. Někdo si to čte, já znám lidi, prostě třeba můj kamarád Dan Vávra, ten si čte všechny hejty. A bere si to k srdci, teda říká to, ale ještě jsem to nezaregistroval, že by to mělo nějakou změnu. Někdo to úplně ignoruje, někdo to maže. Holky, co se tam děje? Hej, to je strašný. To je strašný. Já Oliva spouští chuťový pohárky. Na mě to v poslední dobou docela dost rezonuje. Já jsem jako celý život, nebo co to dělám, což je nějakých třeba 10 let už, tak jsem vždycky říká, že jsem vůči tomu docela imunní, protože co ty lidi jakoby ovlivňují v mém životě, krom toho, že chci přišlit nějaký komentář. Ale teď to naráží strašně na můj vztah. To jak nemůžu mluvit. A řešíme to. Ne, tak jako dřív, no, protože jsem se hodně malovala, jo, jaký jsem vydávala videa na YouTube, bylo to takový jako jiný styl, co na to tady lidi úplně nebyli ready. A teď už se ta doba posunula. A jsem ráda, že jsem to ustála, naopak, že jsem na to nikdy nereagovala veřejně, jo. Ale když to naráží fakt jako na osobní život, tak je to nepříjemný. Jako když někdo řekne, že když se někdo strefuje do rodičů nebo do vztahu, do zvířat, jo, tak ty to poprvé asi nějakým způsobem zažívám, ale je to prostě daň za to všechno. Jestli to je jako to jediný, tak to za to stojí furt. Jako, jak říká Verča teďka teda, měla nějaký rozhovor, tak lidi se po ní vozejí, oni se v tom vyžívají. To je tak, že když něco na tebe mají, tak oni prostě nemají dost a budou, a i když to nikoho už nezajímá, nám to neubližuje upřímně, tak prostě oni budou píchat a myslej si, že třeba se trefí. Že se třeba trefí, jo. Když jsem odešla z toho Survivoru, každý se mě ptal, co taká, já nesnášiš, co ten švanci, tohle, to, tamhle, to. A říkám, to je jedno, jako co já s ním a prostě, jo. A pak dokonce po mně chtěli na natáčení toho Survivoru Afteru, že mi tam dají sochu, nebo sochu. Že mi tam dá jako švanci na životní velikosti, že já do něj budu píchat nožem a mlátit do něj jako vendetu, jo. Říkám, jste se bezbláznili, ne. Za prvý teda jsem já ve finále nasrala, že jsem to nedělala, takže neměli kvalitní obsah, kvalitní filozofka. Za druhý mě by to vůbec nepomohlo, jako to, jak bych vypadala, to mi ještě docela jedno, ale proč budu dělat něco takového, já jako nemám v sobě žádnou zášť, zlost proti lidem a jak říkám, já nesnáším závist a myslím si, že hodně vede lidi k těm hejtům právě ta závist. Já to nemám, já třeba neřeším, kdo kolik vydělává. My jsme tam byli v Survivoru, jsi tam okolo ohně, nemáš co žrát, nevyspíš se a určitý lidi prostě dokážou čtvrtý den, ty vole, řešit, kolik ti naskočí sledujících a kolik si kdo vydělává na Instagramu. Ty vole, já tam nemám co jíst, fakt by mě nenapadlo řešit, kolik vole si někdo vydělá za to, že jde tamhle po nějakým mole, jo, nebo že udělá fotku tamhle v nějakým Hugo Boss tričku, prostě. Ježišmarja, on si kůži úplně dívej. Oh, mám červený tělo. Přesně, červený nohy. A myslím tě, červená ti i tričko teda. Jako no, tak jsem si vzala tematicky.
Tak jdeme. Chuť dobrá. Chuť perfektní. Je to moc dobrý. Výborný. No, takže já cítím džem, takže za chvíli jsme v pí. Tak já to rychle polikám, zapijím. Hele, já tady mám pravidelnou rubriku, která se běžně jmenuje jinak, ale když tady jsou dámy, tak se jmenuje Co tě kaká. A to je o tom, že tady můžete mluvit o čemkoliv, co vás štve. Může to být na světě, na politice, na aktuální situaci, na sobě, na tom druhém, cokoliv. Je to taková psychologická poradna, protože v rozhovorech se často lidi ptají jenom na ty pozitivní věci a to. Takže, co vás kaká, dámy? Mě kakají závistiví lidi. Ty mě fakt jako kakají. Strašně tě kakají. Kakají mě dost. No. Jako úplně ti nakakají někdy na hlavu. Je jich hodně. A prostě tady v Čechách se úspěch neodpouští a musíš se bát opravdu téměř něco dokázat, nebo ty už musíš mít promyšlený, jak si obhájíš to, že se ti něco podařilo. Je už to takhle. Verče řekla, já mám na háku, já to nikomu nevysvětluju, ale je hodně lidí i v mém okolí, který se třeba trápí. Já mám kamaráda například dobrýho a on si koupil, přál si, viděl si na to, koupil si Rolexky, jo? A on tě, prosím tě, některý dny nenosí, nemůže nosit do práce, protože prostě ty kolegové ho potom pomlouvají. Jo, chápeš to? Že prostě, ale má takovýhle hezký, normálně klasický rolády a on se je bude bát nosit jako do práce, kde si na to viděl prachy, protože tam má takový kolegy, který prostě na to mě fakt jako ne, kaká. To mě teda řekni jako tvůj přístup, protože to mě třeba fascinuje tady na té mentalitě, kdy já třeba, když někoho takového vidím, tak mě zajímá, jak to jako dostala. Chci, aby mi řekl, jako jak si já vydělám na ty Rolexky. A to je správný přístup, no. Takhle, kdyby to bral každý. Jasně, ale ty se zeptáš, ale no, oni ty lidi říkají, no to si někde na to, tak jemu ne, jo, ale třeba v mém případě, nebo ve Verčiným případě by to bylo, že si na to někde by... Musíme, všichni to chápou. Jo, já hledám si. Vy, počkej. Vykakala jsi na nové Rolexky. Jo, třeba. Rozumíš, nikdo třeba... Mě tam napadají cestou těch káků, ale... Jo, jako tou cestou to klidně může být. Mě napadají humory teďka, ale necháme to. Nicméně si myslím, že třeba Verčou, kdyby teda neznali ty lidi, dejme tomu teda přejedeme tamhle do Německa, nebo do Švýcarska, nebo já nevím, do Irska, bude mít ty rolády, bude mít nějaký drahý oblečení, tak prvoplánově nebo první co, tak budou si myslet, že to má takhle udělaný. A tím, že nevědí, že je nějaká businessmenka. Jo, tak prostě ani hnedka to zaškatulkujou, tak to mě kaká. Mm-hmm. Co kaká tebe? Já jsem nad tím přemýšlela úplně stejně, že vlastně první, co mě napadlo, že lidi předjímají a soudějí a vlastně řeší životy ostatních, než aby řešili sebe. Přesně tak, jak jsi řekl, že ty se zeptáš kvůli svýmu životu, jak se sám můžeš dostat tam, kam chceš mít třeba ty hodinky. A ve mně to asi teďkonc rezonuje hlavně kvůli poslední době, že vnímám to, jak lidi mají hroznou potřebu řešit vztahy ostatních. Jo, přitom každý přece jako žije nejlíp, jak umí, dějou se věci v životě a každý se snažíme dělat věci nejlíp, jak umíme, jo, ale přece jenom děláme chyby a soudit ostatní si myslím, že nám nepomůže napravit ty vlastní, takže to mě jako spíš mrzí někdy. Je to úplně v pohodě, můžete být v klidu, tady se vám nic. Nestane. Už tady nikdo odpad? Hele, tady, my jsme měli jenom jedno, Jan Hust, host tady byl a tam to úplně nevyšlo jako s tím pálením, ale jinak všichni byli v pohodě. Já už fakt nechci. Hele, možná přinesem kyblík, kuci. Musím se fakt vrátit. Kyblík? Záběru. Jako takhle, trošku to pálí, to je pravda. To brečíš, no. Já jsem vlastně, když jsem projížděl tvůj Instagram, tak mě vlastně, když tam byly ty fotky, tak jsem si říkal, že mě tam něco nesedí. A pak mě to došlo, že oni jsou všechny jako dokonalé. A pak, když jsem se připravoval, vlastně tak ty jsi to říkala v jiných rozhovorech, že ty jsi jako úplně perfekcionistka, že prostě chceš mít všechno perfektní. A mě by zajímalo, protože ty jsi k tomu měla ještě vlastně nemoci, že jo, s tou štítnou žlázou, pak tady vitiligo se to jmenuje správně, že jo. Má to třeba s tím perfekcionismem nějakou spojitost?
Parunko, řekni to za mě. Já si myslím, že určitě jí právě potkalo to vitiligo, protože hrozně jako si ujíždí přesně na tom, aby všechno bylo, no ty vole. Prostě tak, já nechci říct vada na kráse, ale na čem jiným jí to mělo jako ukázat, že má jako zabrzdit, nebo že nemá přestat řešit tyhle ty věci, než na tomhle tom. Já furt říkám, že takový štěstí v neštěstí neomezuje jí to nějak rapidně jako, no, kdyby se ti stalo fakt nějaký úraz nebo nějaký problém zdravotní, který ti omezuje v něčem, ano, tady to omezuje teda v slunci, v opalování, což stejně jako se namaže, že jo, protože je chytrá holka. A mě tam zajímalo, a klidně mě kdykoliv pošli do prdele, jako měla jsi to předtím, jakože myslíš, že ta nemoc, jako já teď půjdu trošku do EZA, jo, já si myslím, že některé emoci jsou jako komunikace toho těla, že ti prostě říká, že něco třeba děláš špatně. Ne všechny, ale některé prostě tak jsou. Myslíš, že to s tím mělo spojitost, nebo jak jsi to vlastně brala tady tohle, když jsi jako dověděla o té nemoci? Já si myslím, že to má určitě jako psychosomatický původ, že nevím, jestli, já si nemyslím, že jsem k tomu měla genetický predispozice, protože vitiligo můžeš mít geneticky daný. I miminko se může narodit s vitiligem. Mě začalo vitiligo před 5 rokama, takže už jenom a nikdo v naší linii ho nemá. A je šílený, jak si člověk může, lidi se můžou jako sami mé zapálit, jo. Co tomu člověku, co si člověk sám dokáže udělat. Vnitřně si vytvořit takový oheň, že jako splane. To fakt jako existuje, jo. A teď si představ, že ty jako vytvoříš vlastně nějaký program ve svém těle, který zabíjí buňky. Tvoje tělo je naprogramované na to, aby se každou noc obnovovalo buňky, všechno, aby se uzdravovalo. Ty uděláš úplně zpětný chod, jo, co se v tom těle musí dít. To je na tom takový to jako šílený, co dlouhou dobu mi jako, než jsem se s tím srovnala, že vlastně jsem tak ublížila sama sobě. To pro mě jako bylo a je nejtěžší, i když teď už jsem s tím jako úplně v pohodě. Jako na mě to dám na obdiv spíš, protože se mi to prostě líbí, je to něčím jiný. Myslím si, že tam jsou nějaký třeba, jako já se hodně zajímám a já si myslím, že i jako z minulých životů jsem si třeba se mu mohla nést něco, co mě třeba jedna kartářka řekla, že vlastně ty místa, které já mám takhle, že jsem byla v minulém životě čarodějnice a že mě jako, že do mě pálili, jako, že mě chtěli ocejchovat a aha, že v těch místech já mám vlastně jako tyto vitiligo. A vitiligo souvisí s nějakým jakoby nepochopením, že jsi odlišnej, jiný, takže i ta kůže se odliší. Nevím, už to spíš takhle jako neanalyzuju, beru to teďkonc jako dar svým způsobem. Mm-hmm. A máš pořád ten perfekcionismus? Jo, jo, ale já to mám i jako hodně s workoholismem spojený, že já fakt se snažím dotáhnout věci k dokonalosti a nejlíp, jak umím a jsem hodně na detaily, já jsem zase pana, jsi teda ten vodnář a ty to v sobě mají takový to puntičkářství až jako chorobný. Takže jo, ale asi jsem z toho slevila, protože když tě něco takového potká, tak víš, že prostě jsou i věci, co nemůžeš ovlivnit. A ty jsi vůbec jako nepotřebovala to mlíko? No, já jsem si tak jako upil. Zajímavý. Jak on machruje, to je hrozný. Není to v pohodě už teď. Blbý? Když tak tam máš kyblík. Už je konec. Tady klepou zuby. Takže pan kyblík je na scéně. Nebudu zvracet. Takhle, když to půjde ven, tak si tím uděláš jako vlastně nejlepší možnost, co můžeš. Dobrou sna. Nejlepší varianta. Je to předvírání, no. Já se fakt omlouvám všem, co na tohle video koukají. Oni mají radost. Určitě. Lidi rádi vidějí lidi, jak trpějí. Ale teď jako vlastně uděláš radost všem, těm fanouškům, co to budou sledovat. Ti budou hrdí na to, jak trpíš, že jsi to zvládla. A ti, co nesnášejí, budou mít strašnou radost z toho, že trpíš. Ale tak tady až byl nějakou dobu můj kamarád. Než se to stalo, tak jsem furt myslela, že můj kamarád je. Asi mu to za předplatitele Hero stálo víc. To přátelství. Zdravíme Tadeáše. Zdravíme Tadeáše. pro mě je pan Tadeáš Kuběnka objev roku. Něco takového jsem je ještě neviděl. Ale a kdo doma drží kasu? Obě. Obě.
Ty jsi měla období, kdy jsi vydělávala 200 až půl milionu měsíčně, že jo? Teď jsme na tom líp nebo hůř? Hůř. Hmm. Takhle, může být i líp, ale jako určitě teď mi na tom nezáleží. Teď mi je jedno, i když udělám pade, protože předtím právě byla ta motivace byt, auto, tohle, to, tamhle, to já jsem nic neměla. Já jsem začala úplně od nuly, jo. 3,5 tisíce měsíčně kapesný a tam jsem měla i jako svačiny a tak, jako na vejšce, jo. Takže teď, když už mám svůj byt, mám svůj auto, mám tohle, tak nepotřebuješ tolik vydělávat, že jo. Takže mě to je docela jedno. Upřímně. Já jsem si hodně splnila, mám všechno, co chci, tady včetně. Hele, a co jsi dělala s půl milionem měsíčně? Hrála jsem Blackjacka ruletu. Jo, to může lézt do peněz. No, jako zvlášť, opravdu když včas jsem... neodejdeš. Gamblila jsem. Že jsi úplně nedodržovala ty principy toho hráče, že když se to prostě z několika násobíš, tak máš jít pryč. No, nebo prostě se tě jak ten adrenalin zvedne, že to podle mě má spoustu lidí doteď a... Dohraješ vše stráno, vyhraješ, prohraješ, to tě je docela jedno, ale máš zvědlý adrenalin a nechceš, a teď jako nemáš partnera, jo, většinou, když hraješ na profesionální úrovni, tak nemáš partnera, že jo, takže nechceš jít domů, jo, chceš ještě kam na drink, pojďte taky, nemáme prachy, to nevadí, já to platím, jo, a najednou stalo se mi častokrát, že prostě jdeš a já jsem nenosila peníze, nosila jsem peníze jako v ledvince a prostě, jako ono to je blbý říct teďka takhle, ale vytáhneš a kolikrát se mi stalo, že mi říká, tady ti spadly prachy a prostě 30 na zemi a já vím, že teď budu padat jako úplná namyšlená si neváží peněz, jo. Ale prostě v tu chvíli je ti 20, užíváš si všeho, vyděláváš prostě, v tu chvíli ti přijde, že to je nekonečno, jo. Teď samozřejmě vím, že to není zas tak jako částka, že by ses mohl pískat úplně, jo, a lítat tryskáčem, ale prostě víš, že to zase uděláš nějak a prostě jsem to neřešila, já jsem vůbec nevěděla, já jsem neměla přehled o penězích, kolik mám u sebe, kolik jsem utratila, kolik jsem ztratila, kolik co. Takže to potom lítají ty peníze hodně rychle, když nemáš přehled. A hrajete spolu doma pokr? Žolíky. Ne? A kdo vyhrává? Já. Co to za otázku? Ještě by mě zajímalo, kdybys měla váš vztah společný, kdybyste to měli ohodnotit v pokrové terminologii, co by to byla? Byla by to královská postupka? Nebo? Záleží, kdy někdy... Jasně. Někdy, už to mělo hodně to se ti jen tak nenaskytne. To je, prostě, to je tak výjimečný stav. Věděla bych to totálně přesný takže název. Královská teda. Postupka, ale tady... Nedávno to byl suckout. Suckout, když je zařízne fakt nějaká fakt skůr. Ta karta, jo, fakt jako hodně špatná. Třeba tamhle 2-4 off a ty máš esa, jo, tak to je kurva suckout, ty vole. A nejhorší je, když máš na flopu ještě eso. Takže ty máš set a ono mu na to 2-4 přijde z toho esa ještě postupka. Jo, tak to je fakt sakec. Tak to, že to je, jo. Tam zařízla, nějaká karta tam vyjela do té handy prostě a... Královská postupka to bude, až budeme vzatý, mít zdraví děti a postavený barák, jo, pak to je pro mě, protože to je nac. Královská postupka, tam nic jiného nejde a já jsem jí měla jednou v životě a to jako hraju pokr přes 10 let, jo, takže... Vidíš, tady to máš taky jednou za život. Aha. Tak. No. Dobře, tak ale ještě teda dokonči to... Jo, takže nějaký full house to určitě bude, možná dokonce nějaký kvost, pokr, jo, 4 prostě, už to sedá, už to je jako... Už to jsou 4 stejné karty, už to je docela dobrý. A víš, co je ještě dobrý? Aha. Že už jste ve finále, dámy. Ne. A teď už vás čeká poslední krok před Hall of Flame. Tak ale jestli chceš, můžeme dát jenom půlku. Ne, celou, dej ty. Já bych řekla, zkus to první, jenom, že ty se furt tváří stejně. Ale buď to je blav, tahle ta určitě takhle, vypadá nejhůř. Jestli ti to udělá dobře, tohle už sundá i mě. Jo. Ano. To si děláš srandu? Ne, tak ne. Ty víš, která je, nevíš. Ne, hele, já to právě nevím. Já jsem zdravá, mám tebe, lásko. Já jsem šťastná, fakt. Ty jsi říkala, že uděláš cokoliv. Lásko, přestaň, já tady nemůžu. Pro mě. Jo, v pořádku, nechme nahlídnout. Dokáž mi svou lásku. A já že? Tak jdem na to. OK, takže jakou? Takže celou? Já žlutou. No celou? Jasně, celou. OK. Já vím, co se totiž stalo, tobě už najelo to ono, pak se ti, potom když to absolvuješ, tak dostaneš takový hype, jak když jsi na drogách prostě. No. Strašně feel good pocit. Jsem ti to říkala před tím posledním chipsíkem, že se začínám cítit jako světa, taková no, nějaká tak to už jede. Šťastná. Tak teď, teda ne, teď že bych věděla, to... jaký to je být světa. Ne, ale četla jsi o tom, psali v knihovně. A měla jsem už pár kafí. Ježiš, to bude zase ostuda, co? Ale takhle.
Já tě nechci zabít, takže stačí půlka u tebe, jo? My půjdeme do celé a půlka je minimální vstup do abscisíní slávy. Vždyť to nikdo neodpáře a vyprodáš tu arénu. Jako Štěpán. Proč to bude biznis? Pojď, jdem na to. Tak příjemnou smrt, dámy. No, ale ten už tak jako to, už červená. Co? Já trošku červenáš. Ne, to se ti zdá. Hele, se mnou to nic nedělá. Ty vole. Tak a teď je přesně ten krásný okamžik, kdy teď můžeš zapromovat cokoliv. Ty vole. Co potřebuješ. Takže na co by se měli naši diváci podívat, co by měli sledovat? A je boha. Já vím. Čekaj si bolíško. Pojď, já ti naliju. Ty vole. Au, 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 au. To je úplně sadomasochistický pořad. Okay, to bude strý. Cink. Tak odbyla nám konečná, takže já mám své poslední dvě otázky klasické. První, co byste vzkázali hejtrům? To se ptám všech. Jak máš šťastnější život, ať se jim stane něco hezkýho a přehodnotěj to. To je hezký, jo. Buďte šťastní. OK. A co byste vzkázali lidem, kteří si jdou za svým snem? Třeba jako vy. A to je ale nejlepší vzkaz. Tam je vše. Dej si tam tu pusu smočenou chviličku. Okay. Já vám moc děkuju. Gratuluju. Absolvovali jste to. Jste v síni slávy. Teď už se vám budou dít jenom úžasné věci v životě. Já vám tady pak, nebo já vám to dám rovnou. Mě hrozně bolí bříško. Tady máte od Zachyho. To máte na památku. Ještě něco od Zachyho. A naše omáčky ještě. Tak a já vám děkuju. A teď půjdeme ještě do druhé části, protože nás čeká ještě jedno téma, které nesmíme minout. Tak jo, já vám děkuju. Tak holky, jak to bylo? Kdybys řekla jako rámcově jenom, co se stalo, trošku ti to ustřelilo prostě. Co se stane? Je to na obě strany, jako ten člověk se mnou komunikoval celou dobu a věděl, že mi balí holku, jo. Takže jo, oni obě dvě jsou krávy za to, co udělali. Jo, to prostě o tom žádná. A jestli jedna menší nebo větší? Prostě nevím, celý jsem to přehodnotila i to, co se vlastně stalo tím. Vidíš, dokonce si tady rozbrečím fakty. Jsme byli toxický hodně prostě. Můžou udělat. Nemyslím si, že bych se tím vyznávala, ale spíš, počkej, Losko, tak asi vím, čím se vyznávám. Asi tak teda až byl nějakou dobu můj kamarád. Než se to stalo, tak jsem furt myslela, že můj kamarád je. Zdravíme Tadeáše. Zdravíme Tadeáše. Pro mě to bylo, pro mě je pan Tadeáš Kuběnka objev roku. Něco takového jsem ještě neviděl. No, já vám jako moc děkuju za to, že jste tady byli otevřené. Já jsem v životě nic takového neřešil, ale v životě jsem taky nezažil, že by něco takového mělo takový zásah, to věděli všichni úplně.